Číslo 21 Petra Zedníka a Olgu Zedníkovou. Dívám se do pořadí, šesté místo v rámci Rally Sprint série a čtvrté místo, ta nepopulární brambora v rámci třídy. Mladíci byli rychlejší, ale říkal Petr, tak je to správně. Dnešní závody se mi líbily velice, protože ty rychlosti jsou nádherné. Prostě jednička, dvojka, takže fakt perfektně připravený, udělaný. No, samozřejmě byly nějaké ty havárky, ale rychlosti jsou na tom Vsetínsku vždycky nádherný. A pokud můžu, tak vždycky jsem rád vracím. No, tak děkujeme. To byl trošku odbočka do historie Petra Zedníka, navigovaný Olgou Zedníkovou.